SPD v České Skalici mě požádalo, jestli bych chtěla také za ně kandidovat. Jako nezávislá, já tady v SPD nejsem, ale každopádně SPD a Tomio Okamurovi velice, velice fandím. Hlavně tedy v tom, abychom nepřijímali ilegální migranty, pokud možno, pokud to bude nutné, abychom vystoupili z Evropské unie, protože to je nová diktatura. Kdo v jedné diktatuře žil, ten už druhou diktaturu samozřejmě taky pozná. Takže René Salaj mě oslovil a já jsem ráda tuto nabídku přijala. V naší skupině kandidátů je i na druhém místě Kateřina Davis Haladová. Je to učitelka ve škole v Nahořanech a ta má taky spoustu a spoustu dobrých nápadů. Přesně tak, jako bývalý starosta Petr Fejfar, který se zasloužil právě třeba o důležitou věc, a to obchvat okolo České Skalice, protože Českou Skalicí projíždělo kdysi dávno tady právě tudy a přímo na náměstí spousty, spousty nákladňáků denně, Tyráků, Poláků a já nevím koho všeho. A kdo zná teda průjezd Jaroměří, tak ví, jak obrovský to je problém. Petr Fejfar je nebo byl první porevoluční starosta, dal se do toho jako mladý kluk, tenkrát mu bylo asi 30, dnes mu je 60 a nasbíral určitě spoustu zkušeností. Také se zasloužil o to, že byla postavena na Třešňovce krásná budova domov důchodců. No a jaké máme my návrhy na zlepšení života v České Skalici, tak například tady Muzeum Boženy Němcové, s tím by se mělo určitě něco dělat. Potom samozřejmě také s budovou radnice na náměstí, která je vlastně prázdná a je to velký trn v oku mnoha tedy skaličáků, protože se tam neděje nic a to využití je asi velmi problematické to řešit, takže se o tom samozřejmě musí debatovat. Dále je potřeba řešit bezpečnost ve městě. Bylo by třeba fajn přijmout ještě další dva městské policisty, pochůzkáře, protože já jsem dlouho, dlouho žádného pochůzkáře neviděla. Vždycky jenom policie projede autem a to je všechno. Dříve přece policista znal každého ve městě a dneska už bohužel tohle není. Policie navíc taky nemá skoro žádný respekt. Taky by se měl řešit problém zeleně ve městě, nepořádku ve městě, technické služby, úklid, kulturní vyžití, jak dětí, tak seniorů, plesy, a další akce, třeba malé divadlo pro děti nebo i pro dospělé. Tady se vlastně skoro ve Skalici, dá se říct, vůbec nic neděje. Až půjdete k volbám, tak nejjednodušší je vzít naši kandidátku, zaškrtnout ji a hodit ji celou, tak jak je, do urny. No jak vidíte, tamhle vzadu mládež po škole si jde sednout tady na zeď, u kostela na hřbitově a tak tam tráví volný čas, pustí si muziku a bohužel kouří. A právě pro takové děti by taky, nebo mládež, teenagery, pro takové děti by tady mělo taky být nějaké vyžití, aby takhle chudáci nemuseli sedět na hřbitovní zdi.